Čus lidi, dneska vás vítám u novýho videa a dneska to bude video ze hry zase Meep a dneska vám něco řeknu. Představte si, že jednou Honzík mi napsal pod video jedno, kde jsem ukazoval jakoby, no jak se tomu říká, fidget spinner, tak jsem ukazoval a potom mi tam napsal komentář, že mě prosí o to, aby jsem ukázal ve videu svůj obličej, ale já nikdy ve videu neukazuji svůj obličej, takže ty jo, ani o to nežebrá, že prostě mu ukážu svůj obličej, protože já svůj obličej nikdy neukážu a hlavně to si pamatujte i vy, protože já prostě jsem takovej samotář a vypadám jak Němec, takže proto právě nechci se jakoby to ukazovat ve videu, že vypadám jak Němec. Ale já to fakt myslím ale vážně. Co to je za tohle za level? Za jak dlouho ten level dám? A ne, se spadl. A už mě už chytnu rage za chvilku. Tak pojď, joj. Zatím, ne, já to udělám jednoduše, já udělám jednoduchý způsob. A to je tohle. Jak můžete vidět, otevřel se mi level další a různě si nachytal ryby a všechno možný, takže pem, pem, pem. Lidi, trochu jsem si přikoupil nábytek do domu. Jsem si trochu nakoupil nábytek. Ale nevím, co to je všechno. Jenom jsem zjistil, že tady se dá nakoupit barva a všechny různé věci do domu, ale až půjdete ke mně domů, tak se vám to tam bude pěkně líbit. Co to je? Co to je? Radio, výřivka, televize, to jsou dneska věci tohleto, ty, tak to si koupím, ne ještě já chci nakupovat víc, proto jsou tady nějaký obrazy, jo jasný, tohle znám, tak to si teda vemu tohle. Protože mimochodem, lidi, pokud neznáte tuhletu sérii, tak to je přesně ten obrázek jedné série, kterou natáčím a mám teprve jenom první díl, tak se určitě na to podívejte, pokud jste to neviděli. A potom je to ještě tady to, tak to si teda beru. Jo, kolik těch obrazů tady ještě je? Jo. Jasný, to taky znám, to je jak tě tady tam pojídá takový ten velký člověk. No, jako mám celkem pěkný obrazy, ale za to se chválím. To si musím fakt nalepit na zeď, nebo do svého domu. Já vám ukážu, jak jsem si ho krásně nabarvil svůj doma, jakou má pěknou podlahu. Vidíte ho, jak jsem si ho krásně natřel? A teď vám ukážu zevnitř, jak bude vypadat ta podlaha. Vidíte? To je taková úplně kožešina. Ok, udělala jsem si, dám ty obrazy. Tak. Jo, sem si to dám. Tak. Tak. Tak.
Tak. Ja. Ježiš, kvá postel. Je obrovská, jako. Tak. Potom už tady nic nemám. Fajn, ty jo, já mám krásně ozdobený obejvák teda. A tohle ten obrázek, ten by jsem si mohl dát. A jo, možná už víte, kam chci ho dát. Dám si ho takhle sem. Tak. Takhle je to parádní. Takhle se mi to líbí. No, jako předtím jsem si mohl koupit ještě něco, ale nevadí. Ja. Change kanál. Zprávy ne. Tohle je dobrý. Jú, ty, jak je úplně šťastný, vidíte ho, jak se tady se mnou úplně kouká na televizi. Nějaký pořady. Ježiš. Ježiši, rychle pryč. Co to je? Co to je? Mípe, počkej, kde jsi? Mípe. Co to má být? Mípe. Mípe. Víš, co to je? Co? Asi ne, tak nic. Chod si to přepneme na jiný kanál. Tak pojď. Ježiš. Co to zase je? Ježiš. Dodge zase, dodge. Já radši tu televizi vypnu, než ještě s něčím. Fajn. No. Asi bychom mohli jít ještě tam, protože bychom si mohli koupit ještě něco. Ještě něco bychom si mohli koupit. Ne, zpátky nechci, já chci. Tudy. Tak pojď, Mípe. Podívejte se, jak na mě spí, to je krásný. Tak pojď, jdeme. Jdeme se podívat ještě do toho obchodíku, kde mají takový ty obrázky. Tak jo, fajn. Tak dělej. Tak pojď. Ještě nějaký obraz bys to chtělo. No. Co to je? No, to se mi taky líbí. Tak jo, equipnu ho a ještě něco si koupíme. Ne, já chci si ještě něco koupit. Ne. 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 Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Tak, to už by podle mě mohlo stačit. Tak se zase portineme k sobě domů. Tak. Tak jo, ale no. No.
Tak. Tady dáme koberec. Tak. No, už to tady vypadá malinko líp. Stíhačka. Já jsem si dneska neměl dávat ty burgery. Tak jo, fajn. Mě nejde sedět na záchod, já se do něho nevejdu. No tak já půjdu tady do vany. Rychle, pustit, musím něco dělat, ne? Tak já asi půjdu na ulici. Hrozně to tlačí, já potřebuji rychle na záchod. Já potřebuji rychle někam na záchod. A třeba tamhle. Mípe, já tě vidím, že se za mnou takhle koulíš a ale já půjdu tady se vy to po stromu. Dobrý. Tak fajn, můžeme jít pryč. Odsaď rychle. Nazdar. Přeješ si něco? Kde je můj dům? Škoda, že tady není ten paprsek. Tady je paprsek. Tady je můj dům. Tak já půjdu, to si já dám už. Tak jo, jsem krásně v svým obýváku oblíbeným. Zavřu televizi, zprávy nechci, tohle nechci. Ježiš. Ponechám. Já už z toho budu mít noční můry. Já jdu pryč radši, pomoc. Já už radši jdu spát. Než ještě budu mít z toho noční můry. Vypnu televizi. Tak. Tak já půjdu. Já si tady takhle lehnu. Na pohodičku. Fajn, už jdu spát. Takže přeju dobrou noc. Dobrou noc.